Tak ahoj, já jsem Jirka Dočkal, všichni mi říkají Cooper, chtěl bych vám dneska představit svoji hru Cloud Cutter. Je to hra, kterou děláme spolu s kámošema ve třech po večerech už hodně dlouho, já teda hodně dlouho určitě, já jsem s tím začal před 5 lety. Já jsem měl od malička tyhle typ her rád. Vlastně chodil jsem na ty automatovky a mastili jsme to s kámošema za 5 korun prostě na cirkusech a po poutích a tak. A tak tenhle ta hra, tenhle ten intenzivní zážitek krátkej mě chyběl, nemohl jsem to najít v jiných hrách. Takže jsem se rozhodl, když jsem přemýšlel, co bych udělal za hru, tak jsem se rozhodl prostě udělat top-down šmaps, klasický ze staré školy, rychlej, intenzivní. Vám rád řekl něco o sobě, jak jsem se k tomuhle dostal, jak dlouho mi to trvalo, jestli to bylo jednoduchý, ne, nebylo. Začínal jsem vlastně hned po škole, jsem začínal pracovat v Siemensu, ale už když jsem poprvé viděl na Gimplu Duma, tak jsem věděl, že vždycky chci dělat hry a to bylo asi to, co mě vždycky drželo motivovaného, abych se do toho odvětví herního biznisu dostal. Takže jsem dělal na svém vlastním engineu, dělal jsem na své vlastní hře, i když jsem chodil do práce a tam jsem dělal databázové systémy a finanční systémy, což mě teda absolutně nebavilo. Naštěstí jsem v tom vytrval a tohle to mě pomohlo se něco naučit a dostat se do Bohemia Interactive, kde jsem pracoval na Armě 3, potom i na Vigoru, který si vlastně teď můžete zahrát jako free-to-play model, free-to-play hru. No a před 2 lety jsem začal pracovat pro brněnský Wargaming, kde jsme prototypovali nový projekty, u kterých vlastně jako nemůžu nic říct. A vlastně po večerech jsem dělal tadyhle tu věc. Začalo to ve chvíli, vlastně první prototyp jsem měl už v Unity, potom vyšel Unreal, což pro mě byla srdcová záležitost, takže jsem celou hru předělal do Unrealu, abych se v tom Unrealu naučil. A to mě vydrželo až vlastně do dneška, už je to 5 let a za těch 5 let se to po těch večerech s prací a s rodinou podařilo dostat do tohoto stavu. Myslím si, že mezi váma je spousta hráčů, kteří tohleto znají, věci jako Raptor, Raiden, Aerofighter z 1942, tak to jsou přesně věci, kterými já jsem se inspiroval, že jsem tuhle hru chtěl. Dneska tyhle ty hry nějakých pár chých je, ale většinou jsou takový pomalý, utahaný. Já jsem chtěl něco rychlého, intenzivního, svižného, jako ze staré školy, něco, co bych se mohl na 10 minut denně prostě zahrát a jít spokojeně spát, že jsem zničil půlku světa a zachránil krásnou ženskou. Takže tohle to je přesně hra, kterou já jsem si vysnil a kterou doufám se mi podařilo udělat. Všichni tady jsou s ní docela nadšený, pro mě je to úplně nový zážitek. Nikdy mě tolik lidí neříkalo, jak jsem vlastně dobrý. Takže pro mě je to úplně něco novýho. Chtěl jsem v té hře, aby to bylo prostě vyloženě akční, aby to bylo vyloženě intenzivní. Takže aby tam pořád něco vybuchovalo, aby se tam pořád něco dělo. Myslím si, že se mi to povedlo. A já doufám, že brzy si budete moct i vy tu pro mě úplně vysněnou hru zahrát a vyzkoušet si na vlastní kůži. Doufám, že se vám bude líbit. A pokud všechno půjde dobře, tak bychom byli rádi a mohli vy byste si zahrát příští rok. A první co, tak budou asi počítače, určitě počítače, pak mobilní zařízení. No a rádi bychom se dostali i na konzole a hlavně na Switch. Protože na Switch si myslím, že je ta hra naprosto ideální. Ve vlaku, po tomu se si to vytáhnou na 10 minut si zahrát. A ten náš tým je teď 3členný, jsem tam já. Je tam i jeden z grafiků, který bohužel je dneska nemocný, takže vám ho nemůžu představit. A je tam ještě náš anglický kolega, který dělá audio, zvuky. S tím jsme se seznámili v práci, kde jsme dělali pro Wargaming projekty. A protože prostě jeho zvuky a hudba je tak úžasná a strašně se hodila do té hry, tak to byla úplně jasná volba pro nás. A tohle je výsledek, který doufám budete mít možnost si brzy zahrát. Nazdar.